Ahoj, vítej na kanále Let Me Gaming, tady Keřak, já tě tam u dalšího videa do série Do světa her. Dneska jsem si pro vás připravil takové speciální video, ne to úplně speciální, to prostě další video, další jakoby shrnutí. A dneska se podíváme na moji srdcovku Uncharted a celá její hlavní dílová linka a taky se podíváme, co nás bude čekat v novém díle. Takže já doufám, že se vám video bude líbit a vrhneme se na to. I know I'm not a big time treasure hunter like you, but I doubt you're gonna find Eldorado in there. Pokud jste hrdým majitelem konzole PlayStation, tak vám studio Naughty Dog nemusím vůbec představovat. Hry jako Crash Bandicoot, Jak and Dexter, The Last of Us a dokonce i dnes zmiňovaným titulem Uncharted se toto studio sídlící v Santa Monice v Kalifornii může jenom pyšnit. Série Uncharted má již 8 titulů, počínaje i hry na PS Vitu a mobilní telefony. Hlavní série však obsahuje pouze 4 tituly s brzo vydaným dalším rozšířením pro Uncharted 4 ve stylu standalone. Ve stručnosti si probereme každý díl s hlavní dějovou linkou a podíváme se, co nás čeká v novém díle s podtitulem The Lost Legacy. Nejdříve bych začal samotnou charakteristikou. Uncharted je akční, dobrodružná a logická hra z pohledu třetí osoby vyvíjená studiem Naughty Dog a vydávaná firmou Sonic Computer Entertainment pro konzole PlayStation. Hra vás vtělí do těla charismatického lovce pokladu Nathan Drakea, který cestuje po světě a odkrývá různorodá historická tajemství. V průběhu hry se k němu připojí i jeho starý známý Victor Sullivan, Elena Fisher, Chloe Fraser a později jeho bratr Samuel Drake, kterého měl Nathan za mrtvého. Uncharted se vyznačuje velikou porcí akce, výběrem mnoha střelných zbraní a spoustou hádanek, které vám zamotají hlavu. Též se Uncharted vyznačuje svými hereckými výkony a skvělou doprovázející hudbou od Greg Edmondsona a Henryho Jackmana. Nolan North byl do role Drakea jako stvořený, to se mu musí uznat. Děj se točí okolo prstenu a mota Sira Francise Drakea, které zní Sic Parvis Magna, neboli velké věci z malých počátků. Dalo by se říci, že Uncharted je inspirován Indianem Jonesem a hrou Tomb Raider. Ironie je, že nový reboot Tomb Raider z roku 2013 se nechal inspirovat od Uncharted. Right. Ready? Well, well, well. It's cute. What? Because it's a well. Shall we? Počkat. Než se pustíme do rozebírání hlavních dílů, nemůžeme vynechat minutku z dějepisu. Hra Uncharted poprvé vyšla v roce 2007 na konzoli PlayStation 3 s podtitulem Drake's Fortune. Bohužel nevyužila plný potenciál konzole a vývojáři se domnívali, že bude propadákem. Opak je ale pravdou, hra měla neskutečné ohlasy a tak v roce 2009 vychází druhý díl s podtitulem Among Thieves opět na PlayStation 3. Třetí díl na sebe nenechal dlouho čekat a ukázal se roku 2011 podtitulem Drake's Deception. Poté byl dlouhou dobu klid a až v roce 2015, kdy si fanouškové vydupali remaster Uncharted na next-gen konzoli PlayStation 4, se studio Bluepoint Games ve spolupráci s Naughty Dog rozhodlo vydat Uncharted The Nathan Drake Collection, která obsahovala všechny tři díly. Rok na to vyšel dlouho očekávaný čtvrtý díl s podtitulem Thief's End a o rok později, 2017, vychází už bez Nathan Drakea standalone rozšíření Uncharted The Lost Legacy. A nyní nastává ta chvíle, na kterou všichni čekáme. Inu, vrhneme se na to. Hi. No, I don't trust him, okay? That's why we need to move fast. So just get me the camera crew and I promise you that... bitch. Uncharted Drake's Fortune je první díl ze série. Troufám si i tvrdit, že i ten nejlepší z trojce, pokud tady nepočítám čtvrtý díl. Na březích Panamy, tam, kde by to nikdo nečekal, tedy krom Natena, je pohřben sám Sir Francis Drake. Teda, jako je na oko. S redaktorkou Elenou Fisher, ach ano, jeho životní láskou. Vidíte, jak už to spolu táhnu od prvního dílu? Ale k věci. Na březích Panamy Nathan objeví rakev, ve které by měly být ostatky pana Sera. Bohužel nastalo zklamání. Nebo snad ne? Místo těla našel Nathan Francisův deník,
který se zmiňuje o bájném Eldorádu. Ano, vím, co si myslíte, to veliké město ze zlata. Vtipné. Poznámky Natena dovedou na místo, kde se dozví, že se nejedná o město, ale o velkou masivní sochu ze zlata. A gold statue. A huge gold statue. And look here, these people, they're worshiping the damn thing. At least I think they're people. Of course. El Dorado, the golden man. Jelikož jste Uncharted už hráli, nebo jste jen prostě líní to hrát a zde jste jen kvůli tomu, že byste si rádi zopakovali příběh každého dílu, povím vám to velice ve stručnosti. Pokud už tedy Nathan má nějaký cíl, je jasné, že na startovní čáře není sám. Vašimi nepřáteli jsou v prvním díle Gabriel Roman, Atoku Navarro a Toto. Ano, nebyla to pro mě nejlepší zkušenost. Nathan, Sally a Elena tedy pátrají po bájném Eldorádu, po kterém šli i nacističtí Němci, kteří se to také špatně zaplatili. Nathan se dostane i do pirátských spárů, odkud ho Elena hravě osvobodí. Zazní mnoho výstřelů, padne mnoho špatných lidí, kteří skříží Nathanovi cestu. No prostě jsou na špatné straně. Roman získá Eldorádo a pozná jeho temnou sílu, která sídlí uvnitř sochy. Navarro ovšem chce Eldorado jenom pro sebe a chce ji prodat za nejvyšší cenu na černém trhu. Tomu naštěstí Nathan zabrání a získá si Elenu. Adios, asshole. Sully! Wow, you look like hell. You should see the other guys. Got us a boat. We already have a boat. Yeah, big boat. I like this one better. Sully, you beautiful son of a bitch. Borrowed it off a couple of pirates who were too dead to care. Tada, máme tu již druhé pokračování a to s podtitulem Among Thieves. Tento díl vyšel na PlayStation 3 i s implementací multiplayeru, který se bohužel nedostal do remasterované edice. Nathan se probouzí ve vlaku, ze kterého se musí rychle dostat pryč do bezpečí, jelikož se může kdykoliv zřítit. Po nezdařené loupeži je Nathanovo úkolem pro tento díl najít bájné místo Shambhala, neboli Shangri-La, po kterém šel i světoznámý dobrodruh Marco Polo. Bohužel je konkurence příliš silná a to v podobě Zorana Lazareviče, válečného kriminálníka a psychopata. K naší výpravě se tedy přidává nová posila v podobě Chloe Fraser a v doprovodu Sallyho a později Eleny se vydávají najít toto záhadné místo. Totiž, abyste rozuměli, v Shambhale spočívá kámen Chintamani, který prý podle pověstí dává nadlidské schopnosti a kvůli tomu po něm pan Lazarevič jde. I'm surrounded by traitors and fools. Ocitáme se v Nepálu a poté v tibetské vesnici, kde se spřátelím i s best chlapíkem ever, Tenzinem. Cesta do Shambhaly je zprvu velice náročná, protože Nathanovi v cestě stojí celá armáda žoldáků od Lazareviče. Shambhala je nádherné město, teda až po faktu, že ho brání její domorodci, kteří na skupinku hned při příchodu zaútočí. Nathan se tedy probojovává přes hordy nestvůr, než dorazí přesně tam, kam potřeboval, ale čeká na něho velké zklamání. Nejen, že málem přijde o Elenu, ale také, že to, co dává nadlidskou sílu, není kámen, ale pryskyřice ze stromu, která vás celý příběh doprovází. Okay, hold on, now you've lost me. This tree. No. That tree. There he is. Lazarevič. Po tomto odhalení přichází nejvíc na nervy boss fight s Lazarevičem a útěk ze Shambhaly. Konec dobrý, všechno dobré a Nathan z toho zase nemá nic. Teda má Elenu.
živou a zdravou. Are you kidding me? Yeah, those were terrifying. What's a 10? Clowns? Clowns over my death? I hate clowns. I hate clowns. Oh my word. You thought I was dead. No, you thought I was gone. You did. No, I had saw you all shed along. Tears. You shed a bunch of them. Tears? Mm-hmm. It was raining. No, it was not. You were unconscious and it was raining. It was totally sunny out and you were bawling. It wasn't sunny. You were unconscious. Whatever. I kept your tears in a jar. I have proof. I'll give you 5. How's that? Okay, fine. Poušť. Země sucha, žízně, bezmoci a utrpení. Přesně tak. Třetí díl s podtitulem Drake's Deception nás zavede do těchto míst, kde se Nathan pokouší najít ztracené město Ubar, jinak přezdívané jako Atlantida pouště. Třetí díl Uncharted měl stejně tak jako předchozí druhý díl implementovaný multiplayer, který se také nedostal do remasteru. Ale abych začal rovno od začátku. Příběh začíná v londýnském baru, kde má Nathan zrovna důležitou schůzku s jistým Talbotem, který by rád koupil Nathanův prsten. Později Nathan zjišťuje, že byl o tento prsten okraden jistou Catherine Marlowe, která se zná velice dobře se Sally. Jen abychom si rozuměli, toto je Uncharted a Catherine se také snaží najít ztracené město Ubar. Protože se tam podle pověstí ukrývá jistá chemická zbraň a jelikož Catherine fušuje do těchto manipulativních věcí, není to pro svět nic dobrého. A jak už víme, opět začíná honba za pokladem, kde Nathanovi půjde zase o život. Vrací se stará známa Elena, Chloe, Sally a nově také Charlie a Salim, který Drakeovi pomůže přežít v poušti Rub al-Khali v Saudské Arábii. Why are you here? Why do the English cross the Rub al-Khali? They're looking for the lost city of Ubar. Hiram of the Pillars. They've taken my friend hostage. He's the only one who knows the way. Once they find Hiram, he'll be worthless to them. They'll kill him. If they find Hiram, we are all dead. Pokud si dobře pamatujete, ve druhém díle jsme se přepravili pomocí vlaku. V tomto díle to jsou rovnou dvě transportní zařízení, a to velká pirátská loď a letadlo. A máme tu Ubar, velmi zlé místo pro smrtelníka, teda stává se zlé až potom, co se někdo napije místní vody. A jak víme, vše zavinila jistá nádoba, která leží na dně velké nádrže přímo v srdci města. Tato voda má neblahé účinky na mysl a přivádí halucinace, proto i Catherine tak chce. Závěrečná bitva mezi tým Nathan a tým Catherine vyhrává samozřejmě tým Nathan a společně se Salim se dostávají do bezpečí. Zdá se mi to jako včera, když jsem naposledy dohrál čtvrtý díl s podtitulem Thief's End. Jediné, co mě teď napadá, je hudba z Pirátů z Karibiku, jelikož se čtvrtý díl točí okolo Henryho Averyho, pirátského kapitána a velikého pokladu. Tento díl už tedy na PS4 vyšel i s multiplayerem, který se nám pořád do dnešní dní rozvíjí. Začneme hezky od začátku. Nathan to dal na konci třetího dílu dohromady s Elenou a žije si poklidný život bez různých nepřátel. I když věřím, že si jich za dobu své působnosti udělal vcelku dost. Má práci, spoustu papírování, ale adrenalinový život mu pořád a stále chybí. Slíbil to přece Eleně, že s tím skoncuje, tak proč to teďko měnit?
To ovšem nevěděl, že ho navštíví jeho bratr Sam, kterého měl Nathan za mrtvého. Can I help you? Yeah, I'm looking for my little brother. It's about your height, a little bit leaner. Definitely less gray in the temples. Sam? It's good to see you again, Nathan. Tolik mu toho musí Nathan povědět, kde všude byl a co vše zažil. Bohužel, Sam má ale jiné starosti. Z vězení, kde skončil před 15 lety při jedný prozkoumavačce a honbě za Averyho pokladem s Nathanem a Rafem, ho dostal jistý Hector Alcazar, který jako protislužbu požaduje Averyho poklad. Nathan však neví, co dělat, slíbil přeci Eleně, že s tím sekne, ale bratr je prostě bratr. No a máme to tu zase. Na scénu přichází i Victor Sullivan. Později je rozlobená Elena a naši dobrodruzi se pouští do pátrání. Problém je tady jenom přítel Rafe. Velice bohatý frejrek, který kdysi spolupracoval s bratry Drakeovými. Dnes již už ale jde proti ním, jelikož mu chtějí překazit práci a získat poklad jenom sami pro sebe. Vydáme se tedy do Itálie pro jistý kříž, který má na sobě víc vodítek, než byste si zprvu mysleli. V Itálii se také Nathan seznámí s Nadine Ross, Rafeovou spolupracovnicí a také vlastníka žoldáckého týmu Shoreline, který nám půjde celou cestu po krku. Úkolem je najít utopii Libertalia, velké město postavené piráty, které se nachází někde poblíž Madagaskaru. You recognize the shape? It's Madagascar. Look. Star right here. King's Bay. Yes, it is. Son of a bitch. Tam se také dozvíme, že nás bratr podvedl a žádný Alcazar není. Z vězení ho vykoupil sám Rafe. Jelikož je Sam Nathanův bratr, tak mu Nate dokázal rychle odpustit. Poté nás už jenom čeká mnoho pastí a konečně velká Libertálie. Ale jako by se po pokladu slehla zem. To ovšem nikdo netuší, že si Henry Avery schoval celý poklad do své lodi. V této lodi se také odehraje poslední a jeden z nejlepších boss fightů Uncharted, pořádně v pirátském stylu. Sacrificed everything to find Avery, and I'm not gonna let a couple of stupid thieves, a senile con man, and a washed-up journalist take that away from me! Oba dva Drakeové vyváznou živí a zdraví, stejně tak jako Elena a Sally. A přesně takhle nás opustil Nathan Drake, jak se říká, ve velkém stylu. Bullshit. Language. Crap. Better. All right, so keep going. You know what? The sun is up, boat's ready, wind is just right. You want to continue the story? I say we do it on the water. Come on. Well, wait, what Francis Drake look like? Was it gross? Actually, he wasn't in there. Yeah, just his journal with a map to El Dorado. The city of gold? That's the legend. Turns out it was just a statue, a cursed statue. No way, seriously? Yeah, seriously. But well, I'll get back to that. But see, the map led us to the... A máme tu již pátý a tudíž poslední díl. A co vlastně víme o Uncharted The Lost Legacy? Uncharted The Lost Legacy se odehrává někdy 6 až 12 měsíců po událostech čtvrtého dílu. Nacházíme se v Indii, kde se odehrává občanská válka. Hlavní hrdinkou je naše oblíbená Chloe Fraser, kterou jsme mohli vidět už ve druhém a třetím díle. Též požádá o pomoc i Nadine Ross, zápornou postavu z Uncharted 4.
Naše hrdinky musí nalézt starodávný artefakt a udržet od něj hlavního záporáka Asava. Asav je indický rebel, který kdysi pracoval i pro indickou vládu. Také víme, že se blíže zná Snaidin, ale jak to dopadne, to se necháme překvapit. Chloe a Nadine se celou dobu budou snažit vycházet a také se budou učit spolupracovat. Nový Uncharted bude sázet spíše na stealth výběr, což znamená, že my, jako Chloe Fraser, budeme mít k dispozici větší počet tichých zbraní, se kterými nemusíme udělat takový rozruch. Naughty Dog se nechal inspirovat indickou mytologií a hinduismem. Hra má být podle Naughty Dog velice podobná čtvrtému dílu, co se týká lineárnosti příběhu, hudby a zážitku. Ale prý The Lost Legacy jde ještě dál. A co vy? Jak se těšíte na nový díl? Já si popravdě ani nemůžu dočkat. Já vám teda děkuji, že jste dokoukali až sem a pokud se vám video líbilo, určitě mi můžete zanechat like i s komentářem, co bych měl do budoucna zlepšit. A pokud se vám toto video líbilo a líbí se vám moje tvorba, můžete ji odebírat. Takže já vám teda ještě jednou děkuji a těším se na vás, Findy. Is that it? You asked for it.